Okidoki čapky. Jo, Jindřišku, to si řekl moc krásně. Ještě jednou, promluv. Řekni nám něco. Řekni něco. Nechte mě boudám brusku, na tebe skočím a utrhnu tě pindlíka, vole. Já jsem si koupil nový auto. Já jsem bravo. A teď jsem šajil ty kalhoty a ten kauč a ten blbec, vole, mi řek, že je má jenom v jednom kramu stejně, vole. A pak mi řekne v rukáči, že je má i u větry. Jinak je ser mi, vole. Pojď nám něco. Teď nejsem bruska, ať mi nějak hajluje hlas. Pojď nám něco říct, ať jsme z toho chytli. Jo, pruska byl zase nárovaný. Jindro! Šuráku! Já jsem si zvládl. Já vidím. Ne, ale bruska je nárovaný. Jindro! To si jak prdel! Já jsem si chtěl koupit kalhoty a koupil jsem si radši auto. Jindro, vedej dámičky, protože tvůj strážný anděl, jak zpívá Big Sero, tě má rádo! Prodám finku! Je krásně orosená! Zrzavé chloupky má na prdelce! Má to ráda i s ocáskem! Filip, já jdu spát, babe. Ne, protože jde srát. Srát, oho, tak si s toho musím. U nás v útulku v Praze! To je bezvadný. Víte co? Zdeněk Srdka dokouří dva šluky. Velice dobře. Mě zabije. Ale Zdeněk! Jo? Nebo, jak se jmenuje, Tomáš? Zdeněk! Zdeněk Krstka! Ten váží stejně jako já! Tím skočil akce! Já bych šel dovnitř. Já s ním jdu. A o tom to je. O tom to je.